Čau, what's up? Jdeme na to. Jdeme na to, král v zámku. Přireagovala Jirko se. No mě to včera nekaz streamoval babes, kámo. Já jsem tam přišel po streamu na Discord a tam sdílení obrazovky a viděl tam prostě Jirko se, jak tam chčije. Tak jsem si šel taky vychcát, šel jsem si udělat ještě kávu. Šel jsem zpátky a Jirka furt chcal, ty vole, říkám, co to je. Třeba 2 minuty, kámo. A říkám, ty vole, zavolejte někdo hasiče, kámo. Nebo to tam vytopí. O masakr, ty vole. 3D ban extrém. No podle mě má takovou imunitu, kámo, protože co já jako vím, tady jsem se ještě s Jirkou bavil, když dostal ten svůj první ban, za to, že tam ukázal kalhotky, tý malinký kámo Romales, tak on dostal permu jako první ban a my jsme to nějak řešili spolu a on napsal na Twitch nějaký dopis, že je retard alert. Retard alert class. Silně retardovaný a má nějaký autismus, něco tam napsal, že má nějakou nemoc a to, potom jsme ho napsal jako odbanovali a podle mě má taky nějakou imunitu, takže prostě si myslí třeba Twitch, že je prostě nemocnej a že to nemůže, že se prostě posral na streamu. Když to samozřejmě není pravda, že jo, ale prostě napsal to tam. Že prostě má nějaký čtvrtý stupeň, kámo, retardace, že prostě to nemůže. Co tady je, kámo? Smolder. Jak na tom Smolder, kámo, jaký má winrate po 2 dnech? 43? Hej, to je hodně dobrý, kámo. Na to, že měl kámo nějaký 34, ty vole, první pár hodin. Co to máš za čempy do píči? Já půjdu na mé tanka, vole, jebuje. Ne, jak pojedu Aery, ale půjdu asi tanka. Prostě Jolondo či Lendo. Jak jediné, co řeknu na recepci je, že I pee my bed. Co máš dělat? Turkish mafia. No. Co to je, vole? Turecká mafie je tady. Já nemůžu, kámo, nemůžu psát do chatu, já mám chat ban. Dneska hlavně jsem se rozhodl, že nebudu poslouchat absolutně svůj tým. Pojedu se prostě svoji hru. Don't get it. Prostě jak bude můj tým dávat špatný kol, tak je prostě nebudu poslouchat. No cap. Uvidíme, co z něho vyloze, ty vole. Zblázínka. Ty vole. Miluji Akali. Ty vole, ty kundo skurvená, vole. Jaj. Kdybych měl runa moment speed a blbeček. Jdem proti Kvianě. Mě určitě bude kempit. Ty vole, no, dostala poučíček, kamaráde. On má jako týpy, ale že tyhle pouky jsou takový jako... diskutabilní. Nebo tu se stala nějaká pakárna. Okej, okay, trošičku napoukujeme. Wow! Kobros. Sně klasa. A chill. Wow! Holy macaroni! Dáme se radši jednu potku. No já si myslím, děvko. Ha ha ha! Blbeček, vole! Blbý burák! Ty mu se dá prst, pozor na moje prsty do hajzlu. Kam hrabu, hehe. Wow! Easy. Solo bolo. 5 sekund, že se spavne, nemá TP. Ještě to pušnu. Když by bylo asi jako rozumnější. Maska dává ale víc HP. Kus má tu pasivku z toho. A konec dává víc ability a víc AP. Těžko říct, klapy, no. Je to takový jakoby dilemos. Pa. Maska kvůli HP. Ne, já jsem máte pravdu. Ty vole, já ho mě outplayu, kam. Ujo! Ué! Ó! Sakryš. Ty pičo! Dík děvka. Wow. Prada, vojde. Oh shit. Ty pičo, no.
A jde. OK, opadlo, opadlo! Moje synde! Ole, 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 ole! Kurra, kam jdeš, koníčku posrali! OK, opadlo! Masakro! Oh! Ještě na svou dneši zmrdáč, jako bombu na drž. Co jsi vzal dneska? Víš, co jsem si vzal? Neprodal jsem ještě ani jednu hru, takže na dobu náladu. Počkej, až prvou dvě, vole, to uvidíš, že budu nasraný. Tady budu sedět, ty vole, jak hříbeček. Jsem Akalibro. Je to Akali kolik bere, kámo, what? Why? Wow, já jsem dělal s... Oh, oh, oh! Ona flashovala ta na mých vámosti tuze, já bych se to vzalo. Pičej, to nám jenom je dávaj na medvěd. Kapa. Pozor! Tak, nedá si říct a nedá si říct, ty vole. Fakt tě musím zabíjet, bro. Ale za jakýhokoliv čempa, proti jakýmkoliv čempovi bys měl problém, kdyby bys byl 0-2 a on 2-0 v blading fázi, popravdě. I kdyby se dá proti Syndře, a má, která má 2-0 za blading na early, tak taky nemůže dělat nic. Sante. Klasika. Že mi to nešokapuje, že mi ten 1-5 Xante, který má full armory, skoro dal 1v1. 8-0 Vladimíra. Odstřelili víc, to co ti je. Uvědu Magi, no, když jsem takhle ahead. Za normální okolnosti bych to nebral, ale... No, ty vole, no! Ale ty prohákali, chlapi! Uděl jsem trp. Ah, DJ plate. Já nevím, psal jsem. A jedeme 1-0. Jupi, včera to bylo 0-4, to bylo hrozný, ty vole.